mluvíme jako knihy, tedy alespoň se o to občas snažíme, ale je pravda, že občas mívá někdo s mluvením problémy. Já to nemyslím jenom obsahové, ale i samozřejmě, co se týká řečí a vady řečí. Ano, a komunikace, to je prostě ta každodenní věc, která se nás týká. Samozřejmě taky řeč o to víc s tím souvisí. A naším hostem v tuto chvíli je logoped Petr Staníček. My vás tady vítáme. Dobrý den. Dobrý den. Tak pojďme to vzít nejdřív tak nějak úplně ze široka. Čemu všemu se říká vada řeči? Vada řeči je vlastně obecně narušená komunikační schopnost, takže nejde většinou jenom o to, že člověk nedokáže vyslovit nějaké písmenko, nějakou hlásku, ale pod logopedii, pod tu vadu řeči se skrývá hodně velké spektrum diagnóz. Když začneme tou vadou artikulace, přes koktavost, například poruchy plynulosti řeči obecně, někdo třeba mluví hodně rychle, zbrkle, neartikuluje pořádně v té rychlosti, ale přitom všechny hlásky umí. Nebo se tam řadí dysfázie vývojová, to je vlastně narušení celkové komunikace, že ten člověk nedokáže sformulovat celou větu, nebo respektive u dětí hlavně. Opožděný vývoj řeči, kdy neodpovídá ten vývoj řeči věku, až po autismus, kdy je narušená komunikační schopnost jako celek, vůbec to vnímání, a těch diagnóz je poměrně hodně a týkají se jak dospělých, tak dětí. Takže to hodně široké spektrum. Takže ať už dospělí, anebo děti přímo s narušenou komunikační schopností chodí k logopedovi. Ano. Může to být i zábava? Určitě. My se o to snažíme teda v našem centru, naší klinice. Děláme to pro ty děti co nejzajímavější, tak aby na to měli pozitivní vzpomínky, takže to je hodně důležité, protože nejen, že potom na to rádi vzpomínají, že k nám vůbec chodili, ale taky jde hlavně o to, aby ty děti měli z toho dobrý pocit, a to je motivuje. Ono to u těch dětí hraje obrovskou roli, protože většinou k nám chodí děti, kteří nedostatečně artikulují, ale oni to považují za úplně normální stav, nepotřebují se učit, protože jim stačí to hh. Všichni jim rozumí, že jo? Všichni jim rozumí, no, a tak nemají potřebu si to nějak to spravovat. Takže ta motivace je hrozně důležitá. A zase, když k nám chodí dospělí, tak je to trochu naopak, ti už jsou motivovaní tím, že mají motivaci to spravit například kvůli práci nebo kvůli vztahům a tak dále. Většinou koktavost je taková otázka spíš dospělého věku u nás, teda jako velký problém to napravit, ale jde to. Někdy, ne vždycky, ono je to hodně relativní všechno. Ale u těch dospělých jde o to, že ta motivace už tam je, takže oni jsou motivovaní z nějakých jiných důvodů, ale zase už je to hodně zafixované, takže oni se třeba jsou schopni docela rychle tu řeč naučit v jednotlivostech, třeba když vezmeme ty jednotlivé hlásky, ale už mají trochu ve srovnání s těmi dětmi větší problém v tom to používat. Zařadit to do té běžné komunikace. Zařadit to do té běžné komunikace a vlastně používat to, co se naučili. Izolovaně to zvládnou, ale v řeči jim to tolik nejde a to chce trošku drill a čas. No. Pojďme nejdříve k dětem. Říkáte, že důležitá je motivace. Jak je tedy motivujete, pokud jim to v podstatě stačí, když mluví tak, jak mluví? Těch cest je poměrně hodně a dá se říct, že u každého hledáme jinou cestu, ale obecně snažíme se to těm dětem zpestřit různými pomůckami, různými počítačovými programy, teďka na to hodně děti slyší, různými aplikacemi v iPadech, ale u nás teda hodně děláme i různé skupinové terapie, kde ty děti jsou pohromadě, motivují se i navzájem, že vidí, že ten druhý se snaží, že mu to trošičku jde, tak se snaží taky trochu líp a víc. Nebo děláme různé pobytové tábory, to zrovna přes příští týden jdeme na hory s dětskama, kdy to je opravdu hodně, hodně dobrá věc pro ně, protože i pro nás terapeuty, my vidíme trošku v jiných situacích, jak to opravdu používají tu řeč, nebo jak se to zapojují třeba v různých situacích, takže to pro nás hodně přínosné. Ale pro ty děti je to obrovská motivace, že nás trošku už neberou jako doktory, lékaře nebo pedagogy, ale jako kamarády z trejdy a podobně, takže to funguje potom úplně jinak, ta terapie a ta náprava. A na to jsem se chtěl právě zeptat, protože si představujeme většinou takovou tu individuální návštěvu u logopeda, ale vy děláte logopedické kroužky? Ano. No, děláme to i skupinově. Je to většinou jako doplněk té individuální terapie, málo kdy ta skupina stojí sama o sobě, to už je spíš otázka k psychologům, kteří dělají skupinové terapie trošku jiného typu. My to máme založeno na tom, že se ty děti potkají se stejnou diagnózou. Pro některé diagnózy je to zvlášť přínosné, jako například pro koktavost, kdy ty děti poznají někoho dalšího, kdo koktá, což pro ně je obrovský přínos, protože oni třeba jsou ve třídě nebo někdy ve škole jediní, kteří koktají tak, že si to ostatní všímají a mají pocit, že jsou jediní na světě, v tom okolí, protože i v rámci rodiny to třeba nikdo nemá ten problém. Takže
to, že někoho pozná dalšího, tak to je obrovsky přínosný. A vlastně děláme i skupinovou terapii pro starší lidi, kteří, to jsou většinou lidi staršího věku, kteří mají problém s komunikací po mozkových příhodách nebo po úrazech. A pro ty je taky hodně přínosné, když se setkávají dohromady, se navzájem motivují. Protože ten problém nastane ze dne na den. Oni dostanou celní mozkovou příhodu, nemůžou pořádně mluvit, někdo nemluví vůbec, někdo třeba si jenom nespomíná slova, tam je hodně velký spektrum těch variant u těchto problémů, tomu se říká afázie. No a někdy ty lidi třeba hůř rozumí. Takže oni docela relativně dobře mluví, ale nerozumí, jestli to vlastně řekli správně, nerozumí ani tomu okolí a postupně se ta řeč může zhoršovat i kvůli tomu, že vlastně sami sobě nerozumí. Takže tam potom, když potká ten člověk někoho dalšího, kdo má podobný problém a kdo třeba už se s tím delší dobu potýká a už se třeba spravil, tak ho to obrovsky motivuje v tom, že se vůbec snaží, protože to je hodně velký problém. Takhle ze dne na den k té diagnoze přijít. No. Co jsou nejčastější, jaké jsou ty nejčastější diagnozy tedy u naší populace, ať už v tom dětském, anebo v tom dospělém věku? Dalo by se říct, že záleží trošku na tom věku právě. V tom dětském věku je to nejčastěji dyslálie, to je to, o čem jsem mluvil, je to narušená schopnost artikulovat hlásky. Ta má různé varianty, různé příčiny, ale obecně jde o to, že se nedaří artikulovat nějakou hlásku. To znamená tedy lidově řečeno, když někdo šlape si na jazyk a tak dále. Ráčkování. Nejčastěji to bývá R a Ř. To jsou hlásky vibranty, které pokud se necvičí, tak tam hrozí velké riziko toho, že pokud toto dítě třeba v těch 5 letech ještě neumí, takže se to zafixuje. Pak jsou hlásky, které pro nás jsou velký výkřičník, jako je například K, když to dítě nevyslovuje správně K, třeba ve 3 letech, ve 4 někdy. V těch 2 letech je to ještě relativně, dá se říct, normální, ale taky už bych to radši kontroloval, protože tam můžou být různé příčiny, které jsou docela rizikové, jako například rozštěpy patra, které jsou skryté, nenápadné, to dítě neumí říkat, nebo to souvisí s mandlema, které tam zvyšují ten dávivý reflex a dítě se vyhýbá těm hláskám tvořených vzadu. Jsou tam různé takové rozdíly v těch hlásek a těch příčinách, takže asi kavky teda, ty bývají hodně časté. A kdy tedy je ta správná doba navštívit logopeda, nebo kdy bych já jako rodič si měla začít tedy toho více všímat? To je taky hodně složitá otázka, zvlášť když bych to měl říct nějak obecně, ale vždycky bych řekl, že by bylo ideální to dítě tak ve 3 letech nejpozději vidět, což samozřejmě v reálu se nerealizuje, ale byl by to takový ideální stav, kdy ještě není na nic nějak pozdě, dalo by se říct většinou. A pokud by bylo něco pozdě, tak už se to odhalí dřív, to jsou takové ty závažnější poruchy komunikace, jako třeba autismus a podobně, to už člověk vidí většinou dřív, nebo opožděný vývoj řeči, že to dítě opravdu třeba ve 2 letech nic neříká, tak tam v těch 3 letech je jasné, že už nějaký problém je. Ale pokud se jedná o koktavost nebo o narušený té artikulační schopnosti, vývojovou dysfázi, nebo opožděný vývoj řeči, tak v těch 3 letech ještě dalo by se říct, že není na nic pozdě. A tam bych to viděl jako ideální stav, to dítě vždycky vidět a říct, jestli je to vývojové, jestli se dá počkat nějaký čas, než se to všechno spraví časem, anebo jestli už preventivně, nebo opravdu intenzivně zahájit tu terapii. Takže v těch 3 letech je to takový milník, kdyby to bylo ideální. V reálu se to realizuje tak, že je to kolem toho 5. roku. Tam už hrozí ale, ta škola. Tam už hrozí, no, tam už všichni zbystří, že se blíží škola, tak to začnou řešit. Většinou máme plné ordinace koncem srpna, kdy opravdu jako nestíháme vůbec ani objednávat, ani když se někdo omluví, tak už je tam fronta na to omluvené místo. To je opravdu hodně velký přetlak. Nebo když se blíží teďka vlastně zápisy do školy. Takže to jsou takové vlny, to se takhle opravdu děje. No, ale v těch 5 letech už může být naledaco pozdě, takže tam bych opravdu toho logopeda vyhledal i preventivně, radši co nejdřív, když nějaké podezření, jak ve školce, mateřské škole, nebo pokud rodič nebo někdo z příbuzných má nějaké podezření, tak bych vždycky doporučil toho logopeda navštívit. Protože ono, jakmile se prošvihne nějaké období vývojové, což je kolem toho 7. roku, tak po tom 7., 8., 9. roce už jsou určité schopnosti, které opravdu třeba už ani nejdou naučit. Takže tam je potřeba toho hodně stihnout do toho 7. roku. Ty vaše skupiny, ty vaše kroužky pro děti jsou třeba nějak zaměřené? Jsou zaměřené, my to máme za prvé podle diagnózy a zároveň ten kroužek je zaměřený i svým tématem. Máme třeba muzikoterapii, arteterapii, máme tam
kroužky zaměřené na hlavně třeba rozvoj té řeči, respektive té výslovnosti, takže tam jsou hry, které jsou vyloženě na to zaměřené. Muzikoterapie, tu máme spojenou s tou skupinou pro balbutiky, to jsou lidi, kteří koktají, a máme tam i skupinu pro dospělé, takže s těmi pracujeme i arteterapeuticky a muzikoterapeuticky, takže k nám dojíždí i specialisti, kteří se na to zaměřují a vlastně tu terapii takhle doplňují. A to jsou i kroužky pro věkové skupiny, nebo to je jakoby mix? Je to většinou i podle věku rozděleno. Mm. Třeba ta skupina pro lidi, co koktají, tak to máme rozděleno pro děti a pro dospělé, no, tam by to moc jako nefungovalo. A bylo by to hodně náročné naplánovat tematicky tak, aby byli všichni zapojeni, aby to bavilo. Takže tam je to potřeba věkově rozlišit. Ale třeba ty tábory děláme pro všechny věkové skupiny. Pro nás jako vedoucí a terapeuty zároveň je poměrně složité ten program nastavit tak, aby to zaujalo i ty děti, i ty dospělé na stejné úrovni, ale jde to, ale je to hodně náročné, ale jde to. Pojďme se také plynule přesunout k dospělým, jestli už teda nemáš otázku k dětem. A jak tam je ta populace rozčleněna, co se týká těch problémů, kde jsou tady největší? U dospělých lidí je to tak, že k nám chodí většinou, konkrétně k nám na kliniku chodí většinou kvůli koktání. A nebo kvůli těm vadám řeči po mozkových příhodách. To jsou taky dvě největší skupiny. Ale dochází k nám i dospělí autisti, lidi, kteří mají nějaké problémy autistického spektra, on taky hodně široký pojem autismus. Ale také k nám chodí dospělí, co nedokáží pořádně artikulovat hlásky. Napravujeme. Proč se většinou dospělý člověk rozhodne, myslím tím, pokud tady samozřejmě není po mozkové příhodě, začít řešit ten svůj problém? Těch důvodů je několik. Když to vezmu z pohledu teda té artikulace, zrovna dnes jsem tam měl klienta, který byl takový typický, tak je to jedna taková skupina, kteří mají děti a vidí na těch svých dětech, že taky jim nejde ta hláska, kterou vlastně sami nepoužívají, konkrétně ta vibranta R, tak mají třeba obavy, že to dítě vlastně to neumí kvůli ním, že to s tím nějakým způsobem může souviset, tak je motivuje vlastně to, že mají ty děti a že je potřeba je to nějak napravit. Potom další skupina je ta koktavost, to zase u těch dospělých klientů je většinou o tom, že narazili už na několik terapií, které jim nepomohly a tak to potom vzdali a potom, když už byli dospělí, tak se teda teď rozhodli to zase nějakým způsobem řešit, jestli už se třeba nezjistila nějaká nová metoda, tak to zkouší a většinou u těch dospělých lidí s koktavostí je to o tom, že přijdou po dlouhé odmlce terapii, takže chodili v dětství, pak dlouho nic a teď až dospělosti. No, anebo to jsou teda často ty mozkové příhody, které teda přijdou najednou, to si nevybírá. Jsou tam různé rizikové faktory, kterým se dá trošku potom předcházet, ale to většinou až člověk řeší, až potom se to stane, takže takhle to bývá. Co se týká těch jednotlivých skupin, které jste teď popsal, kde je nejvyšší procento té úspěšnosti, nebo co se vám nejlíp, co se vůbec nejlíp daří řešit? Nejlíp se řeší většinou ta porucha artikulace. Tam je většinou relativně lehce zjistitelná příčina, proč to dítě nesprávně artikuluje. A ta příčina je často lehce odstranitelná. Někdy to bývá porucha sluchu, ale porucha, která se dá napravit, může být způsobená zvětšenou nosní mandlí. To dítě vlastně má narušený sluch, protože má zalehlé uši a z tohoto důvodu pořádně neslyší to, jak vyslovuje sikavky a tím, že dává jazyk mezi zuby a šišla, vlastně říká FFV, tak mu to sluchově přijde v pořádku, protože když si zacpete uši a říkáte sikavky, tak vám přijdou taky poměrně všechny stejné, co se začeše, že všechno je to jeden zvuk. A pokud to dítě to takhle slyší samo na sobě a nemá důvod nějakou vnitřní motivaci to zkvalitnit, tak je to jedna z příčin takových nejčastější. Potom u těch vibrant R a Ř nebo i u hlásky L je ten problém často způsobený tím, že nedokáže pořádně pohybovat jazykem. Je tam nějaký důvod, který tomu brání, může to být ta podjazyková uzdička nebo celková nedostatečná motorika toho jazyka. Takže to se potom dá rozcvičovat i pomocí všelijakých pomůcek, tak aby ta motorika jazyka se zkvalitňovala a díky tomu, aby se zkvalitnila i ta artikulační schopnost. Takže to bývá nejúspěšnější v rámci těch terapií, ale když to řeknu obecně, tak každá ta diagnóza řečová se dá napravovat. Neříkám, že se dá vždycky úplně spravit. Někdy u koktavosti nebo u těch mozkových příhod, u těch poruch s tím spojených, se ani nedá předpokládat, že se to třeba úplně spraví. Ale vždycky je tam nějaký posun, nějaký pokrok, takže nikdy není pozdě ani v rámci věku na nic v tomhle smyslu začít.
Možná ještě zaujaly ty skupinové v úzovkách terapie, ty kroužky, ty jsou převážně pro děti teda. Většinou jsou pro děti, většinou, ale máme i pro dospělé. Ale i pro dospělé. Jak tam vypadá ten program? A jak je třeba dlouhý? Většinou trvá hodinu, někdy trvá hodinu a půl. A zase se to odvíjí od toho tématu kroužku. Takže když je to arteterapie například, tak se tam zapojují různé kreativní činnosti. Arteterapie je o tom, že nejde o ten výsledek, ale o ten proces a o ten prožitek z toho procesu. Takže to dítě se zapojí do tvořivé činnosti pomocí různých barev, různých materiálů, různých činností. Může být úplně celé zamazané a vlastně to nevadí. To se tam právě naopak hodnotí jako pozitivní, že to dítě je v kontaktu s tím materiálem. A jde o ten prožitek a taky o to, že k tomu nezaujme negativní postoj, protože zrovna do té arteterapie chodí děti, které mají narušenou motoriku a grafomotoriku. Takže ono už narazilo často na neúspěchy při pokusu o něco nakreslit. A to pocítí to dítě hned v mateřské škole, hned vidí ty rozdíly, hned to okolí na to upozorňuje, že mu to nejde. To dítě se většinou těm aktivitám straní a tím pádem to ani nerozvíjí. Takže my potřebujeme udělat přesný opak, to dítě motivovat k té činnosti, aby ho to vlastně bavilo, i když mu to nejde. A to zrovna ta arteterapie tohoto docílí, že to dítě vlastně dělá činnost, která ho baví bez ohledu na to, jak to dopadne. A tím si rozvíjí tu motoriku, tu koordinaci, zrakové vnímání a spoustu takových věcí, co souvisí v podstatě s celkovým rozvojem osobnosti a potom teda i s tím nástupem do školy. Co se týká takových těch logopedických, nebo možná ani původně ne, ale každopádně básniček, které se hodně používají třeba v rodinách a i já si třeba myslím, z dětství pamatuju určitě. Cásorka capala cestičkou, pocákala i celou celičkou, Ferda mravenec, přesně tak, nebo různé jazykolamy. Jazykolamy právě paradoxně moc nepoužíváme, protože my jsme v kontaktu s dětmi, kteří s tím mají problém, s tím vyslovit. Když je to těžší, jakoby. Přesně tak, takže pokud dospějí k jazykolamům, tak už k nám většinou nechodí, protože už to považujeme za úplně vyřešený případ, takže ti ne. Jazykolamy používáme jenom málo kdy a to spíš u klientů, kteří mají problém s tím tempem řeči, že mluví třeba příliš rychle nebo zadrhávají, tak tam se učí koordinovat schopnosti, které souvisí s řečí. Takže ty jazykolamy používáme opravdu výjimečně. Ale nějaká slovní spojení nebo říkadla, básničky, ty slouží jakoby tady k té činnosti. Básničky, říkadla, ale jazykolamy ne teda, ty mimořádně. Ale různé básničky na to zafixování těch hlásek, které se učí, to používáme. Protože, to jsem tady ještě nezmínil, když se učí děti i dospělí nějakou hlásku a neumí jich třeba víc, tak se učí vždycky jenom jednu a tu, až se naučí, tak teprve přejde k nějaké další. Takže my ty básničky používáme při té činnosti, při té fixaci té jedné hlásky, takže ta básnička bývá zaměřena na nějakou hlásku, ale není to vyloženě jazykolam. Objevuje se tam třeba častěji ta sikavka C. Na to máme vyloženě vybrané básničky, ale není to jazyk. Takže by před nějakou hláskou třeba mělo být zvládnuto už něco jiného, až potom následují ty další schody. Přesně tak, tam je vyloženě vývoj, je to samozřejmě individuální, takže někdo něco přeskočí. Výjimečně někdo umí ř, neumí r. To bývá výjimečně, naopak většinou buď neumí r, ani ř. A nebo se nejdřív naučí R až potom ř. A to, že je poslední, že? A ř je většinou poslední. A R předposlední asi, tam se bavíme o jakém věku? Většinou předposlední a je to kolem toho 5., 6. roku. Když někdo neumí R, ř, přijde k nám, že to neumí, tak většinou zjistíme, že neumí ani L pořádně, ale to většinou to okolí považuje za dostatečné, pokud říká, že z toho nikdo nevšimne. A ta příčina bývá v tom, že nedokáže zvednout jazyk. Takže. A ř je tak pro zajímavost poměrně jednoduché, když k nám přijde někdo, kdo umí R a všechny ostatní hlásky a neumí jenom ř, a není tam nějaká příčina mechanická nebo motorická, tak si můžete vyzkoušet na sobě, diváci, že když člověk umí R, dá zuby na sebe, vyšpulí pusu, může si trochu pomoct a řekne třída, ale pokud udrží ty zuby na sobě, tak v podstatě nic jiného než hře se nedá ozvat, takže třída. Třída. Začíná se to nejdřív šeptem a většinou to každému jde. Takže když někdo přijde jenom s tím ř, tak ten počet návštěv bývá opravdu minimální, třeba 3 návštěvy a už to umí. Tím si myslím, že bychom mohli zakončit to naše příjemné povídání. Velmi příjemné. A naším hostem byl logoped Petr Staníček. Tak děkujeme za návštěvu ve studiu. Taky děkuji. Naschledanou.